Známe pouze půjčky, pijeme Argus. Jsme na to hrdí, žijeme jak Vágus. A že se nám nedaří, to moc dobře víme. Zbytky v kontejneru, to je jediné, co jíme. Hážu dvacku do Forbesu, dneska už to padne. Štěstí zase nemám a venku už chladne. Půjčím si od babky, vykradu matku, vytuním si favorita a zneužiju Katku. V Kaufu opět slevy, ty vždy hodně rád vidím, koupím rohlík, vlašák a do hospody mizím. Ve sluchátku Ortel, na plný pecky, stará ženská na pracáku, té mám plný kecky. Lahváč v pravé ruce, na vytetované kobře, kvůli toho Kalouska se mi nežije dobře. Vždy volím SPD, žádného Floutka, Okamura je vlastenec a ne žádná Loutka. Žena má být v kuchyni a držet hubu, muž jí musí trestat a napít se rumu. Fuck depou lís, žádné zákony nechci, no tak jsem zbyl cigána, měl blbý keci. Mladým chybí vojna, neví co je slušnost, vzal bych je páskem a je ví co je mužnost. Na Facebooku vidím motivační citát, okamžitě sdílím, nechci bruselský diktát. Vyholená lebka, to je cesta správná, nejsem žádnej nácek, chybí mi doba dávná. YouTubeři? Co to je? Žijou pouze lajkama. Proč vydělávají tolik a jdou makat rukama? Vysoká škola života, to je to hlavní. Dřeme tvrdě celý den, proč my nejsme ti slavní? Tatínku, chci nové boty, ty to už pátým rokem nosím. Zmizni, nemám peníze, jedny Malborka prosím. Kýlko od hořčice, fotbal v telce běží, zase hrají hovnu a jen na trávníku leží. Hitler možná zas tak špatný nebyl, jen se koukni ven, je to tam samý debil. Pražáci vůbec neví, jak to chodí venku, já vyrůstal na ulici, hledal si svou fenku. Toto je svět neúspěšných, jsme spadlí listí, jednou ovládnem planetu, kým jsme si jistí.